na tom zadním minerálu přijde o jeden cykl těžby. Takže to je docela dost velký rozdíl. No a tady se výborně dá v té džungli schovávat různý potvůrky. Tady vidíme, že dučňák si tady schovává jednoho zerlinga právě za tu korunu těch stromů, a ono, když se to nepošle přes A-move, což znamená přes attack move, pro těch, kdo třeba Stargata moc nerají nebo neznají tady len ty zkratky, což je vlastně move, který když zjistí nějakou jednotku, tak po ní začne střílet, a pošle se jenom klasicky přes pravý tlačítko myši, tak jenom kolem toho projde a většinou si to ani nevšimne, protože se tady takhle schová. Přes myšítko, klasický myšoklik. Ale vidíme Blue Flame a je to. No, ale tak teď už je relativně pozdě, ono. Už to teďka, už to není tak ultra dangerous. Přesně, ale hlavně jsou tady ty Spellcrawlery, no. No, tak ty ten Blue Flame budu hafovadit, ale... Tím medivaku. Jo. To tak je. Ale každopádně už bude za chvilku Spire, takže ty Blue Flame hlavně by neměli udělat takový škody. Ale možná mi tam trošičku chybí ten Crawler, každopádně to nějak má tři slovitři, kvíny. A sice si teda neblokuje ten vchod u těch shooterů, takže ty helioni teoreticky něco udělat můžou, ale tam jsou ty tři kvíny, jsou tam ti speedlingové a myslím, že to nebude zase takový jatka, jak předtím, jak before. No, přesně jak jsi říkal, já teďka jsem sledoval už od poloviny tu cestu těch Blue Flame helionů, kteří se tady snaží nějaké ty kvíny zabít, ale můžou tady být i nějaké transfuze, i když tyhle s tím helioni nejsou samozřejmě silní proti kvínám, protože to nejsou light jednotky, a teďka je oplubují všichni speedlingové, ale ten Blue Flame helion je opravdu silný a všichni speedlingové tady zemřeli. Naopak jenom dva Blue Flame helioni byli zničeni, dokonce si připsali i kill na kvíně, ta nebyla tam žádná transfuze, což byla trošku škoda, ta jedna kvína už má na dvě transfuze. Každopádně dva helioni mají malinko, jeden má na jednu ránu, druhý na dvě. Teďka vyletí ptáči a myslím, že bude po harasu. On nepřišel skoro o nic, tučňák, to, že přišel o speedlingy s kvínou, mu je úplně jedno, když nepřichází o drony, tak teďka zabil Murdoch tři drony a furt jich má o 10 víc, takže je to furt OK. Zabil jich teda 10 celkem. Tak to se počítá i s těma, co zabil na začátku. Jasný. Přesně tak. A teďka zabil nějak zhruba 4, víc ne. A furt má víc těžičů, takže tučňák. Takže i tak, teďka trošku failuje makro, má 17, takže teďka by si měl přidat makro hačerku a expu minimálně, protože jinak to nebude stíhat utrácet. A tady se ta třetí expa bere normálně po levé straně, nebo třeba god, nebo nějaká... No, na GSL zrovna tam byla úplně epická hra jedna, kde si bral zlato. Koukám, že je zabraný kamerama. Ale záleží, jak se to vyvíjí. Teďka teoreticky by si tučňák mohl to zlato zabrat, protože je lehce a líp. Zabil ty heliony, jich bylo kolik 6, 8, nevím. Tady už máme první creep pod vodou. Takže... Říkám, je to vypadá jako olejová skvrna. To je hustý, doufám, že to bude tučňák rozšiřovat. Přidává si kravlery proti dropům, sice tak trošku zvláštně, ale to nevá. Makrohatchery nepřidal, aspoň se zakládá tu třetí. A Roach Warren dělá burou, což znamená, že jsme se teoreticky mohli dočkat Baneling Landmines. Akorát je trošku pasivní s těma... Ale my jsme si nevšimli Battlecruiserů! To jsme si nevšimli. To je... Asi tučňák... teda Murdoch chce prohrát. Takže si říká, že nechce vyhrát 3-0, tak dělá baťánky. Ale já jsem si všiml, že tučňák techuje téměř na všechno, co může. On si postavil Bailing Nest, udělal si rychlost, postavil si Roach Warren. Myslím, že tady nemáme dokonce ani jedno Roach, je to tak. Máme tady 38 Zedlingů nebo Speedlingů teď už. Uvidíme, jak se využije ten Burrow. Myslím, že to bude pro Roach nebo pro Bailing Bomby. Nebo jestli to budou třeba nějaký zakupaný infestoři. No, tak jen k tomu, že nemá... Zrovna ten Infestation Pit. No jasně. Tak i zakopaní infestoři to asi nebudou. A Baneling Landmines by to mohli teoreticky být. Ale asi na to má tučňák mikro a zapomíná teďka dávat injekty. A teďka se bude věnovat mutaliskům, kteří dostanou do rypáku od Taru. No a pak odletí a bude si dělat makrovat zase jak předtím. A nestíhá založit tu zlatou, má 2500 minerálu a 1000 gasu, takže nestíhá vůbec makro.
Mohl by už dávno techovat z Hive, ale protože nemá Infestor Pit, tak to, se to se dělá dost blbě. Teďka rozmýšlí, co má dělat, protože viděla tyto hry, tak přemýšlí, co budu dělat, tak dělá další motelisky, což je super. Nevím, jestli to viděl ty Battle Cruiser nebo ne? Viděl, jo, viděl určitě Fusion Core. Viděl určitě Fusion Core, takže by mu to teoreticky mohlo dojít, ale ono v takovéhle hře ten brain nepracuje úplně, jak by měl, to je to dost možný, že mu to úplně nedojde. A měl by přidat Infestory s Parazitem, ale to se zatím neděje, přidávat další mutalisky, kterým už má jedničkový upgrade a nedělá jim další. Teďka je docela oblíbený dělat mutaliskům upgrade do armoru, což teda taky není. A Zerglingové taky nemají žádný upgrady, protože můj tučňák prostě nemá to tak rád, radši udělal upgrade do útoku pro rouče, který nemá. Což je cool, ale moc se to jsem taky koukal. Takže ti Zerglingové teďka budou třeba úplně to vidím, jak ti Zerglingové jdou a teďka ulomijou kámošovi tu takovou tu pařátu a hodijou ju potom enemy a zapíchne se to Mariňákovi do hlavy a tak, jak to tady třeba bylo dobrý. No, teďka ten útok teďka nebude asi úplně košer, no, nebude to úplně vončo. No, ten Thor tady dává docela dobrý damage, protože tučňák je nemá... A planetárka je taky voněvá. No, protože tučňák neměl Magic Box. Tady planetárka na pěknou si dala 7 kilů jednou ranou, takže... A navíc jsou tam ty Blue Flamery, oni, kteří jsou proti Zedlingu velice silní. No a máme tady weapon refit, což je umožnění pro tyhle ty velké sympatiáky, pro tyhle ty battlecruisery Yamato Kanon. A... Třeba bude snipovat Zerglingy. To bude a strašně to by bylo super. Ústý. Yamato je dobrý tak možná na Broodlordy, ale jinak nevím, čemu by ho tady využil. Na mutalisky, že by tím přišel o... Že by dal Yamato Gun za 300 do mutaliska, co má 120, který ho by dvakrát zabil normální střelbou. Třeba to tak udělá. Třeba jo, jako nevím. A zdá se, že tučňák úplně nemá rád bejningy, takže pro jistotu žádný nedělá. Což je taky strašně sympatický. Má rychlost. A moc se mi líbí, jak má přesaturovaný main, jak tam těší ten jeden minerál. Dívejte hoši, tady je. A teďka to jeden dál. A ostatní teď smutně koukají, na super spory. A přes klif tam zlatá, těžím tam dva jenom. A mezi tím uchcípají všichni Zerglingové, protože je nepotřebuje, tak je poslal na smrt. No a chcípají mu i ti mutaliskové, protože jo, možná tady nepadne ani ten jeden battlecruiser, všichni mutaliskové byli zničený. Ono ty mutalisty nejsou do těch baťáků úplně jako nejlepší, vzhledem k tomu, že má battlecruiser armor 4 teďka s jedničkým upgradem do armoru, tak to ti mutalisty jim dávají tak nějak málo. Takže mutaliskové mají zase jedničku, jak brej do útoku. Tak to je maso, to jim asi praskne hlava. Takže to asi nedají, těch baťáků už je 5, dělají se další 3, ne 2. To když spočítáme na kalkulačce, tak jich bude 7 a to už je hodně. No a takže teďka tady Mr. Pingvin nemá nic na obranu té Gold expanse. Možná já jsem se smál tomu, že na tom mainu tam měl spoustu těch dronů. Teďka je přesunul a záhy o ně přišel. Sice to je super, mu přišel ty dva. To mě asi praskla žilka v oku, protože to je fakt, nevím, to mě asi nepotěšilo. Ale teďka máš stejně těžičů. To je super. Murdoch si nechce bránit svoji třetí expanzi, takže si tam postavil druhou planetary fortress. To je výborná pozice, že mají stejně těžící pro Zerga. V takové pozici jsem vždycky za Zerga chtěl být. Mět stejně bází a stejnou těžbu jak Teran. S mulama. Ale tučňák má Vogot navíc. Tak to je win. Kde těží s 6 dělník, se 7 dělníkama? No, tak to nevím, jestli úplně vončo. Je to takový, není to úplně voněvý, jak by to mělo být. Může to být lepší, jo, říkáš. Tak, tučňák už má Hive, tak uvidíme, co z toho bude. Třeba udělá Spire, aby mohl, třeba udělá Broodlordy, aby nemohl dělat vůbec nic těm Battlecruiserům. A nebo Ultralisky, aby jako se na ně koukala. Hej, my na vás nemůžeme. Jako Hive je strašně dobrý. Jako tier 3 tech na Battlecruiser je asi jeden z nejlepších, co existuje.
a proto nedělá to nějak pro infestory upgradey, ani Neural Parazita. On snad takže ani to vypadá dost jakože... On nemá vůbec ani infestora, on to využil vyloženě jenom na upgrade a zrušil dokonce v polovině dvojkového upgradeu do útoku a staví si Greater Spar, takže přidává další 6 koruptorů. To vypadá to výborně. Je to, co si říkal prostě, on chce udělat nějaký targety pro Yamato Kanon Murdokových Battlecruiserů. Tak to Murdok je ultra brainer, protože on dopředu věděl, že... Navíc ale Murdok si přidává Behemoth Reaktor, což je pro batíky upgrade, a pro ty samozřejmě, kdo to neví, který jim přidává, jestli se nevadu, plus 25 energie, takže budou mít blíže k tomu Yamato Kanonu. Spíš budou mít blíže k dvou k Yamato Kanonům, ale... A mají už dvojkový upgrade do útoku a za chvilku budou mít dvojkový upgrade do armoru, takže... Masakr a vidíme, že Murdok dokonce přidává dva starporty další. Dal bych si kuře. Se španělskou okurkou? No, třeba, protože ze španělských okurek to není, to zjistilo si, že to je to. Takže nevím, jestli ty trošku zalagoval, že nebyl rozumět. Bylo úplně vana, ale... Ten krík říkám, že se... Že říkám, německý že testy, zjistilo, no. Že to není z těch okurek, že to je z nějakého poblitého salátu, takže... Fuj. Chápeš, někdo nablil do salátu a pak z toho všem bylo špatně. To jsou takový ty japonský, ne? To tak bývá. Každopádně tahle hra už je nějakou minutu rozhodnutá, ale můžeme se podívat třeba... Třeba ne! Už se nám tady dělá pět... Brudlordi! Sedm cvičných cílů, přesně tak, sedm Brudlordů! Třeba zabijou toho jednoho Thora, co má... Ne, dva Thory má Murdok, to bude maso. To bude... Mě by zajímalo, co by na tady tu hru řekla Marta Kubišová. Já nevím, řekla, epic? Řekla, že to je brutalita mládeže a zakázala by svým dětem se na to dívat. A už se nám tady vyvíjí první brudlordňácky sympatiáky. A jsem rád, že máme tady missile attack do útoku pro range jednotky, vzhledem tomu, že tučňák má těch roučů 12, tak se to určitě vyplatí ten trojkový upgrade. A dvojkový upgrade pro Broodlordy a pro Mutalisky a pro Koruptory, nesmím zapomenout, bude za chviličku tady, nebo za chviličku, teďka se začal dělat, ale v tu samou chvilku se začal dělat i trojkový upgrade do útoku pro Battlecruisery. A kde máme ty Battlecruisery? Dobrý večer všem, kteří právě obědváte, chystá se bitka těch bitek. Thorové proti, samotní Thorové, možná nebudou zapotřebí ani ty Battlecruisery a tady přichází 8, 12 Battlecruiserů a zatím Yamato Kanony žádné, to je docela škoda. Jo, už jsou tady. Gumujeme s dádou, a co teďka ti Broodlordi, nevím. Ale Broodlordi zabili dva Thory, co děláš? Ne, a teďka Zerglingové, jo, Zerglingové.